asi bych měl brzo přesednout. Jednak to nejede. A jednak... Hlavně ne na čas. A autobus, který čeká někde. Použij ho, myslíš si něco VIP, něco tamhle bedna, fotbalový zápas, kecikidy.p, teda p. Tak dobrý, všechno důležitý vím. Ježiš, promiň, já jsem tě neviděl. To se stává, když jezdím v protisměru. Ono se to stává, i když jezdím kdekoliv, takže... Zase takový rozdíl v tom nebude. To je taková dálka... Teď to zahnu, teď to nezahnu. Aha, já musím ještě přes most, jo. Tak to bude ještě pěkně daleko. Bedínku si sejmu. Samozřejmě k ničemu, protože... Ale teďka už bych opravdu měl pomalu začít přesedat. Co bych zajel sem? To vypadá jako cesta do lakovny. Ale jenom vypadá. Tak, autobus. Co mi do něj bouráš? Beru si ho. Jedu. Get him. Dostaň ho. Dostaň ho jako přejeď ho autobusem. No, dostaň ho jako nalož ho. Uvidím, jak to vyplyne ze situace. Nevím teda, proč bych měl krást autobus, abych ho přejížděl. Naskoč. Ježíš, značka, mě to tady zaseklo. Tady to otočím, abych se tam konečně dostal. Vypadá to, že to bude docela blízko. Nejdřív to tak vypadalo, teď už to tak moc nevypadá. Ještě všichni v protisměru, to je hrozný. S tím driftnul. On tam psal něco o driftování. Proč tady stojím? Bedna. Tam bude pistolka, tam si musím couvnout, abych si ji nevzal. Samopal, tak si nevemu samopal. Zase v protisměru, já vím. Pořád v protisměru, já vím. Klíč, znám. Moment. Já tam radši couvnu, kdybych potřeboval zdrhat. Radši si ještě trošku... Z toho se stejně nevyznám nic. Take him down... Asi, že ho mám tam svíst. Takže já ho sem svezu. Pár ostatních lidí tady... si promluvit. To prostě takhle zastavím. Nebudeš si promlouvat zbraněma? To je obyčejný člověk. Vylezu. Ne, musím do autobusu. Tak dál nemůžu, můžu ještě zatroubit. No, tak... Teď můžu ven, musím. Když si s ním promluví, jak tak koukám. Nechtějí si promluvit se mnou. To mám nechat. Asi jo, asi to bylo dobře. Ale už to bouchlo, protože do toho šijete furt. Ale hasiči, natočej dělo. Asi ono to spíš chcíplo už samo.
Já nechci k ním. Hele, někdo řval. Nepostříleli se sami mezi sebou náhodou, oni to mají ve zvyku. Radši pryč. Pryč. Nebudu to tady řešit. Není to na čas, podové na mě nejdou. Tak se můžu podívat, co mi to napsalo. Do garáže. Hurá. Na čas to není, ale něco o času tam leli. Že čas jsou peníze. Doufám, že je to jenom takový slovní obrat, a ne, že mi to failne. Bude po mě poudáno, tak super. Takže teď mě zase zavře metr před garáží. Máme zvyku. Skoro to je rychlý jako blázen. Jdu po mě dva. Neměl bych jít na jistotu a radši do vlakovny. Myslím, že měl. Já nemůžu jít ani naplno, jak to jde jak... Já jsem si chtěl vzít tu bednu, co kdyby tam bylo podplácedlo. Brnění, aha. Já se nebojím jezdit. To vemu tady zkratkou. Poldové jsou nějak sticha najednou. Ale bedna. Už dobu mě tři. Proč ne? Celou dobu teď po mně nejdou. A teďka jak potřebuji zaparkovat, tak půjdou všichni. Jenom jeden. No, dobrý. Zbavilo mě to poldu. Nemusel jsem ani do vlakovny. Takže fajn. No, nechci vedle jezdit pomalu. Co je to zatím? To je ještě nějaký horší. Tak. 50 litrů mám. Řekl bych, že teďka budu potřebovat 200 tisíc. Abych to dohrál. Takže žádná ztráta násobiče. Jo, tamhle by se zajížděl. Žádná odbočka. Konečně. Ježiš, tyhle neviditelné cedule, to je hrůza. Dobře, tak já jedu tady ve správném pruhu. Úžasné. A sakra, ono to pokračuje. Puste mě. Kdyby ten panák aspoň slajdoval po té zdi, když jdu takhle šikmo, jak by měl jet. On se zasekne a nic. Tak, co bude tady? Ono jak to žvejká, ten hlas, tak to připomíná jako, že to odtikává. Se vždycky leknu, že je to na čas. Je tam něco důležitýho? Opice, sukně. A dluh. Opice, sukně a dluh, tak dobrý, to mi stačí. Vím všechno potřebný. Tyjo, ale nejvíce těším na srovnávání těch GTAček. Že pak budu hrát už ty novější a novější. A mám takový dojem, že se u nějakého GTAčka zaseknu. Pak už to bude jenom horší. Že to nebude furt lepší a lepší. Takový můj dojem. Tak, pokecáme. Mám ho proplesknout, jo, nebo co? Asi jo. Nějaký slapping mi to tam psalo, takže já mu dám pěstičku. Tak. Jsem přemluvil, už ke mně naset. A co teď? Do garáže. Tady ty malinký autíčka se mi líbí. A nejlíp to s tou pruhovanou střechou, respektive... Ona není pruhovaná, ona je čtverečkovaná. To bych chtěl jako osobní auto, kterým bych tady jezdil furt.
to tady zase tolik nejezdí. Garáž, ano, nadjedu si pořádně. Střihnu to tam, radši zdrhnu, kdyby to bouchlo. Grab car, grabnu káru někde. Mám 70 litrů. Se mi zdá, nebo to jde nějak rychlejš než v prvním městě? Tak tady, jo. Tady bych měl, to by mlasklo. Tady grabnu káru. Mám jet někam k věži. Zaparkovat na vyznačeném místě. Takže pojedu k věži. Zaparkuju na vyznačeném místě. Doufám, že to nemám podminovaný, aniž bych to věděl. Že by to něco měnilo. Jo, takže tohle bude ta věž, jo, ten hrad. Tam jsem pro něco dojel, přece na konci byla bedna a něco v ní bylo. Nebyl tam násobič, tam si taky dojedu. Tady teda parknu, jak chtěj. Ona vybouchne, pryč! Musím se dívat, musím aspoň trošku to vidět. Tak, zase z toho vylítly balóny. A co mám dělat se sebou? Skarce. Neznám takový slovo. Já teda normálně koukám na filmy v angličtině. Normálně nemám problém s anglickýma hrama a se vším. Ale to, co se děje tady, to není ta bedna. Tak to teda je pro mě španělská vesnice přímo. Nedá se dojít ještě dozadu? No nedá. Můj mi to okradli o tu bednu, co tady minule byla. A co chtějí, abych s tím udělal? A dlouho už po mně nešli polnové teda. Kvůli misi teda. Zpátky do garáže. Rychle. Nedali to na čas, mají smůlu. Myslím, že nalevo je ulice. Ale já mám zvonáče, kalhoty do zvonu. Jsem si nevšiml předtím. Tak. Brzdi, neblbni. Já si mu tohleto kratší auto, to jde sice asi hůř možná. Ale za to je kratší a líp se vyhne všude. Na dokončení. 4 poldové. Kde se to vzalo? Lekovno pod sem. Já sice mám dojet jenom do garáže, ale víme, jak to dopadá. Bedinka. Ničemu. Ježišmarja, tam se nedalo zajet. Lakovna, tohle vypadá na lakovnu. Ano, je to tak, je to tak, je to tak, tenhle flek vždycky je lakovna. Ne vždycky, ale... To je jedno. Nevím, kdo tady plaší. Už je cíl. To doufám garáž, není tady asi něco k řešení. Jsem toho řešil dost, a proto. Tak radši dál, kdyby to bouchlo. No, už mám skoro 100 litrů. Násobiček na 7, klíč mám, v pohodě, můžu jít. Do ruky se mu teda samopal radši. Ať se cítím bezpečnějíc. Tak, šipku mi to nedává. Banka. Čas. Šipka. Nemůžu číst, ale čet jsem tam něco o bance. Ne, ne, ne. Jo, tohle jsem vykličkoval jako profi. Divím sám sobě. Někdy tak dobrý, že se sám sobě divím. To prčí, takhle pěkně se trefit na roh, to teda... To chce opravdu taky umění. Tam byla bedínka, to bych si tak sežral. Tak mám času 28. Tam obejít? Ne, sakra. Hlavně ne přes most, prosím vás.
jestli to bude přes most, tak to nestihnu, 100%. Už mi to nejede. A ono taky, já, nebo člověk nemá po ruce auto, a nebo má zrovna nějakou plečku a oni mu dojde jednou čas na misi. Jako, jak to má potom stíhat? Co nám to nemůže připravit i do toho? To je zase nějaký auto, který mám dohnat, no jasně, jsou úplně stejný. Hele, moje autíčko, aspoň co mu moje. Mini. No, dejte mi teda nějaký ukazatel. No, konečně. Mám jeho auto vzít od někať. Já mám auto, tady je ten klíč, okolo kterého furt jezdím. Který vím, kde je. Takže už jsem si ho zapamatoval. Tudy se tam asi nedostanu, mám takový dojem, že budu muset přes most. Ale tady by mělo být to náměstí někde. Možná ne. Nebudu to teď hledat, nepotřebuji hledat klíč. Další. Až budu potřebovat, tak to budu se tímhle zdržovat. Ale teďka jdu rovnou. Za šipkou a to znamená v protisměru hezky. Mohla být taky lakovna, jestli je to ten most. Asi není, asi je to zrovna ten druhý. Ne, to on, ale to je lakovna. Zrovna ji nepotřebuju, ale až pojedu odsaď, tak ji možná potřebovat budu. To se mohl střihnout dolů. Tady byla určitě zkratka. Ano. Vždycky v té zkratce stojí člověk. Násobič, krát 8, no super, tady leží jen tak u silnice. Proto je dobrý brát ty bedny. Už jsem to přejel. Viděl jsem tam něco červeného, doufám, že to k tomu nepatřilo. Červený autobus, ale já mám nasednout do tady toho. Get it back. Dobře, takže já to asi vezmu zpátky. Je to úplně jedno, jestli to beru někam od někoho nebo k někomu. Hlavně, že zaplatí. Dobrý. Jsem se tak zabral do toho, že jedu a nebourám, že jsem to přejel. Co to je? Raketa. Já poletím na Mars. O, mám to ukrást. A proč jsem na to měl mít tady to auto? Mám to ukrát za Británii. Na čas. A je, tak to mi vybouchne a budu mrtvej. Jezdit tady s raketou, to už samo o sobě věští toho, že budu mrtvej. Asi, nesmím asi moc bourat. To se mi líbí. Když nevidíte, že je tady nadměrný náklad, uhněte. Proč to má být ta část, když to nemusí bouchat? Já to chci odstřelit. Ty oni vůbec nemají respekt, ty auta k nadměrnýmu nákladu, krténi. Času. Šipka se ještě neklátí moc. Ale teďka jsem docela tady tu uličku projel. Ale, že bych byl tady. Ježišmarja, tudy ne, do prčic. Kudy to sakra jedu? Akorát, že z druhé strany někudy, jo. Super. A tudy už vůbec. Já se na to vykašlu. Já vystoupím. Ještě jsem vystoupil. A moc mi to nepomohlo. Kdybych jel po ulici, tak tam najdu určitě na druhé straně toho komplexu byla normálně garáž nebo něco. Já bych to stih. Ne, já to musím jít horem, kde je to naschvál zablokované. Ach jo, taková škoda.
taková hezká mise. A tady bylo, to byly lidi, byli. Teď už mi nic nedají. Nebo dají. Musí mi dát. Co mi řekl? Asi se na mě vykašlal. Takže já jsem vydělal jako 100 000. A teďka už nic. Chcete říct. To se mi nelíbí. Já jdu prodávat auta. Násobič 8. Jako co jinýho? Tuhle tu taktiku nechápu toho GTAčka. Dojdou mise a pak si tady jezdí a já nevím, jak máš vydělat peníze. Když jsem v parku. Trošku to odřu. Nějaký jiný park zase. No, takže mise už nemám super. Teďka bych měl mise jenom, kdybych našel nějaký zaparkovaný auto někde. Moment. Tuhle bednu si vemu. Život, no, díky, no, to je jako dobrý, ale... Nebylo tam něco? Tam jsou nějaký auta. No to je normální parkoviště, nějaký speciální. Normální speciální parkoviště. No, a stejně se tam podívám. Bude tudy. Dolů. Sem. A tady. Hele. Někdo chce Grab Police Car. Aby pro jeho naplánovanou práci. Jedna je v Southwest Westminster. Southwest Westminster. Southwest Westminster. A tady zase nějaký tanker. Central Bow. Southwest Westminster. Takže Southwest Westminster, tam je policejní auto. Takže já se musím dostat do Southwest. Southwest. Bermondsey zase. Westminster. Bermondsey. Ten Westminster. Southwest Brixton. Ne. Mám tady popsaný čtvrtin, nemám. Takže já musím najít Westminster. Southwest. To je jižní jihozápad. Ne, jihovýchod. West. Východ. Jihovýchod. Dole vpravo ve Westminsteru. Tak jedu úplně dolem, takže tady to není, tady je Cumberwell nějaký. Ale našel jsem balón. No tady je konec, takže já musím trošku vejš. Cumberwell. Westminster. Já nestíhám ten pager. Poliskár, jasně, ale kdeže to jsem teďka F9? Bermondsey. Neměl jsem tady ukrást trák, nebyl to další ten quest. A to musím ručně. Vypadá, že ne. Co tenhle? Taky ne. Westminster. Tak co zase? Westminster. Grab. Tanker. Central Bow.
Bermond's Day, to ne. V tom nejkratším městě Tanker. Hledám Westminster. Tady jsou nějaký tankery, ale to není Bow. Southwark. No, tak na to jsem přesně čekal. Southwark. Ale lakovná. Nevím teda, proč jedu tady tím krámem, který vůbec nejde a ještě dokáže zajet člověka. Ale to nevadí. Ale tanker. Nejsem v Bowu. Nejsem. Samý tankery, ale oni si vymyslejí, že zrovna tam. Tak. Kde jsem teď? Teď nejsem asi nikde. Nezajímá je to. Tak teď vyjíždím do města. Teď jsem kde? Nikde. Ne, prostě proč? Proč mi ukázat, kde jsem? Chelsea. Bedínku si vemu. K ničemu. Takže jsem v Chelsea. Pojedu furt, já jsem na kraji, takže zase nahoru. Až vyjedu z Chelsea, tak to vohnu doprava. Bude teď. Tak teď. Není? Tak teď. Nějaká rozlezlá čtvrť. Tak a teď už musím najít všechno, co je napravo. Westminster, no sláva, Northwest. Northwest. Jak to bylo, sakra? Nebo Northeast. Diversion. Grab. Tanker, nechci tanker, já chci tamto. Northwest, nebo já potřebuji rychlejší auto, abych viděl. Tak takhle ne. To je pomalý. Tady nemají rychlý auto? To nechci, to asi nejede. Já se z toho zblázním. Co kdyby to bylo zaparkovaný tady? Tak já si vám aspoň tohle, tohle vypadá, že trošku pojede. No, trošku to jede, sice to bude chvíli troubit, ale... No, to za chvíli omrzí. A teď už jsem zase jinde. Musím dolů. Tak. Tak, co mi to píše? Grab police car, to je ono. Tak, teď mi to řekni znova. To mě nezajímá, co plánujou. Dál, dál, dál. Jedno je Southwest. Southwest. Kde jsem? Northwest, takže musím na soud. Na jich. To už je jenom West. Tak ještě dolů. Když to asi nepůjde, tak budu se doleva. West. Tak ještě dolů. Southwest. Teď jsem správně. Tak se podívám třeba sem, ale ne. To už je moc daleko. Tak se podívám sem, Southwest. Tady něco? Nic není. To už je soud. Takže já musím... Southwest. Hele, tady je. Policejní auto. Budou po mně 4 poldové, to je mi úplně jasný. Přelakovat se nebudu moc. O to mám lehčí. Kopr se to jmenuje, tohle auto. Do garáže.
Ano, doufám, že no, jsem čekal, že pomůžou. To mě jdou asi vždycky, když dělám tady ty mise. Z toho pageru, mám takový dojem. No, můžu vlastně zajíždět všechny lidi, to je takový nezvyk, se vždycky bojím. Musím hodně klíčkovat, oni pak ztratí směr. To je nějaký prázdný ulice docela. Jedu tak rychle, že se nestíhají spawnovat auta.